Poslední rok byl pro obce na Podluží bez pochyby velmi náročný. Nejinak tomu bylo v Moravské Nové Vsi. Přes všechny starosti neměli místní obyvatelé a farníci čas ani prostor, aby se vzájemně setkávali. A právě proto uspořádal místní farář Marián Kalina ve spolupráci s městisem obecní a farní den. Jsem vděčný Pánu Bohu, že po roku máme mnoho práce za sebou a že je čas i prostor k tomu, aby jsme společně sedli, vypili sklínku vína, aby jsme poděkovali Pánu Bohu a potěšili se z toho, že jsme zdraví, živí a že se nám vlastně daří a že nám Bůh žehná. To byl vlastně úmysl, proč jsme ve spojení s obcí nebo s městisem i tento den pořádali. Mše se uskutečnila pod vedením brněnského biskupa Pavla Konzbula a jejím hlavním poselstvím byla oslava lidské a boží dobroty. Místní farář Marián Kalina poděkoval všem dobrovolníkům, dárcům a humanitárním organizacím, které zde po loňském tornádu pomáhali. Jak vnímáte tu spolupráci tady s místní farností? No tak úžasnou samozřejmě a je to přesně jak před chvíli otec Kalina řekl přímší. Prostě bylo to, je to dneska oslava lidské dobroty a ten jeho čin, kdy měl plné ruce práce se zasaženým kostelem, tak prostě pomáhal všem ostatním a ještě prostředky dával všem ostatním. Já myslím, že to je bez komentáře, je to něco úžasného a je to krásné to takhle zpětně ještě znovu vidět, už ne v takových podmínkách jako před rokem. Úsilí a práci všech místních obyvatel a dobrovolníků ocenil také biskup Pavel Konzbul. Já jsem tady měl mši svatou někdy o prázdninách loni, v té atmosféře, kdy spousta lidí bylo v modrákách v kostele. To byla úžasná atmosféra, ale taková jako plná takového ještě trochu jako zoufalství i naděje, taková směsice. Zatímco dnešní bohoslužba už si myslím, že byla opravdu, měla ten rozměr té naděje a vděčnosti. Z Moravské Nové Vsi se s vámi loučí regionální televize Jih. Čeká na požehnaný příchod našeho spasitele Ježíše Krista.